No, ale no ne, tak je to zajímavý, ne? Tak ale někdy to trvá, než lidi k sobě najdou cestu. No, mně to přijde úplně přirozený, že, jak jste to řekl, že někdy se kruh uzavře a někdy to trvá 35 let. No, a člověk je někdy pečlivý, tak si říká, nevypadá špatně, ale počkám si, co v něm je. No, a jednou... Já jsem čekala na to zvýšení toho důchodu. No. Taky. Jasně. No ne, ale tak vy jste se znali vlastně nejen z té restaurace, ale vůbec z toho dění kolem divadla a tak určitě dále. Určitě, no. Ne, jasně, znali jsme se a pak nějak, já nevím, proč jsem podlehla ti. No tak. Tak ono, člověk má krize v životě. Já udělal spoustu věcí, které si do dneška neumím vysvětlit. Tak ano. Přátelé. Ne, ale to si nedovolí to. Podívej, ty, co se bojí do talk show, to mě stačí. Když se někdo bojí do talk show, to mě stačí. Jasně. To si neumím představit, že by se něčeho menšího mohl ještě bát, než jít do talk show. Jakože někdo nechce do tmy nebo do výtahu, to všechno chá do talk show. To je ze sláblík teda. Přesně. No, to je jenom k těm kamarádům. Přesně. No, no, ale tak ty vaříš sám, ne? Jo, jo, jo. Jo. Ty jsi vařil vždycky dobře a rád, že jo? No, to jo. Jo. Ono, ty jsi kdysi dělali takovou čínu, ty jsi byl jeden z prvních. To byla jedna z prvních čín v Praze taková. Byla ta v Jindřišský, ta byla taková jako hogo, ano, fogo, a ty jsi byl taková. Druhý nebo třetí, no. Co dělal čínu? A to jsi vařil sám? No nejdřív sám a pak jsem to jako se snažil naučit kluka, no a kuchaře. Tam jsem měl takový to, všichni byli naproti proti mě, takže tam jako soudruzi chodili mlaskat, no a já jsem dal servírky do červeného, tak to se jim líbilo, no, těm soudružkám ne. Jo. Ty mi říkali, to je takhle, by si to soudruhu neměl dělat, já říkám, soudružky, až budete mít čas, já vím, že máte hodně práce. Přečtěte si Gorbačova perestrojku, jak se má dělat pohostinství. Tak to cukli. Oni se napsal samozřejmě. Ale jo, jako... odeď. Ale to stačilo. To stačilo tenkrát. No ne, ale takže ty vlastně ten rozvrh máš tak trošku pořád v sobě, takže když se takhle probudíš ráno, tak si uděláš odvíračku. Ano. Na takovou přípravu na snídaně, shodou okolností partnerka přijde, tak se nasnídá. No. A ty si pár chvíli odpočnou, protože budou obědy za chvíli. Budou obědy, no, nemůžu, a inventuru nemůžu dělat, když je tam sama. No. Tak ne, tak to ale opravdu je. No a tak to není divu, no. Tak kolik let ještě mi říkají, je, to jsem se krásně no. Nasnídal no, a jenom lehne, hned spí. No a já je půl šestý a řeknu, tak co já teď s načatým dnem, že jo. No, no píska třeba jít na terasu. No. No ne, a kolik let to dělal? Skoro 60 let jsem byl od piky až na vrchol, no ne. Velká sláva, polní tráva, dneska už je všechno jinak, dneska bych se to netroufnul, dneska to konkurence. Jedno důležitý je, co jsi uměl a co jsi dělal, no. A druhá pravda je, že to asi je trošku nemoc povolání, ty vstávačky a vaření a tohle to ne. No dává mi ty příbory, dává do těch ubrousků. Dává příbory. No jo, to budeme ubrousek a takhle mi to tam zamotá, takhle mi to tam půjde. Ale je možný, že on přijde i s účtem na závěr. Já se bojím, že přijde s účtem. Že potom jednoho dne řekne a zúčtujeme spolu a sečte mi to. Ne, že řekne, tak drahoušku, máme to 27 obědů tady. Ale ne, to určitě ne. Já jsem velkorysý. To je kavalí, no. Teďka, Jitka hodně pracuje, hodně točí, hraje, když to budeme můj důchod, tak se bude mít dobře. No. Jo, to je pravda. Všechno spočítaný. No. Ne, no tak ale tak druhá věc je, vy máte ještě takový to zázemí ze své minulosti, taky trošku každej, ne? Tak ono, i to je určitý nápor pro takovou dvojici, není? Já mi to myslím, vnoučata nějak... nebo takovýhle no, my jsme v pohodě. Nic neřešíme. Ne? Ne. Nám přivezou, já mám vnučku maličkatou a tu hlídáme od jejich 14 dnů života a dokonce Pavel řekl, jdi si, já ji ohlídám. Jo. No tomu je, tohle jo. Tomu to je člověk, který mu je všechno jedno. Takže, jo, no tak to nevím, takhle, jestli bych mu ji nechal. Jako. Takhle, já jsem mu ji nenechala, protože vždycky, když přijde tato, nebo když nám přivezou tu holčičku, tak je trošku znervózní a zapálí si žitanku a bere si to dítě do ruky tou jo, žitankou. Takže si říká, to asi nebude úplně nejzdravější způsob hlídání, no, hlídání dítěte, dětí, no. Že by malinko se vrátila. Ne, ale jinak musím říct, že opravdu velice mě překvapilo žít v páru. Velice mě to překvapilo a právě jsem rozhodla se, když jsme se seznámili a Pavel to dal jako na vědomí, tak to hejno kolem něj, on má takový hejno kolem sebe, takový, nechci říkat, jako jsem tady minule o ženách řekla. No, opatrně. Ne, říká, k tomu bych se ráda nevracela, ano. Protože to nedopadlo potom pro mě na veřejnosti ano. Dobře, tak ale má kolem sebe takový hejno, který mu říkali, že ho o všechno oberu.
že jsem kvůli majetku, že jsem s ním. No tak to se tak dělá vždycky, když přijde tohle, nová. No a najednou jsi se byl jsi překvapený, víš? Jo. Jako v jakém smyslu? Že ti všechno zůstalo? Zatím jo. Ne, jak se o něj hezky starám a pečuju o něj. Takhle, uklízím způsobem, že mu všechno vyhodím. To je taky pravda. Taková moderna už tady asi. Jsme to měli, tady jsem měla, já říkám, to jsem vyhodila, to vůbec. No. Takže uklízím způsobem. Tak je to takový moderní, progresivní způsob, trošku, ne? Co Jitka přinesla. On mě vyhazuje i z ledničky věci, já tam kouká, to jsem tam měl, už to tam nemám. To bylo asi prošlý. No ne, ale přesně, bylo to prošlý a on mě řekl, já jsem říkala, tyhle banány nemyslíš vážně? A on řekl, cože, nad Karlovem, to bych rozříz, polil čokoládou, dal na to šlehačku a je to nádherný paří. Za 20 korun desert. Podej, na to vyhodí. No. To je naprosto nemyslíte. Tak je to fajn, je to prýma. Na ty to máš podobně taky, jako to není pro tebe problém? Co myslíš? No takový soužití, který jako vznikne v pozdějším věku, kdy už člověk má různý návyky. Protože ono se říká, že chlap, tak to není tvůj případ a Jitky už vůbec ne, ale že třeba chlap, když do 40 si na to nezvykne, takže pak už má problém žít s kýmkoliv. Starý mládenci, že už si nezvyknou žít, no, tak to říkám, není váš případ, ale myslím na to, že můžou být zvyky, které pak můžou být konfliktní. Právě tohle, to, že si pískáš. Ne, tak já kromě nikotinu nemám chybu, no, tak jako konflikt. No. Jo, jsou drobnosti, když no, tak, právě, jo. No. A tak, cigarety ti vyhodím, takže jako. No dobře, tak je to divný, ne, když jste u něj v domě, že on tam nesmí kouřit, ne? No nesmí tam kouřit, když jsem tam. Mě to dráždí a potom kašlu, mě to je nepříjemný, smrdí to. Chodím na terasu, když si vzpomenu. No. Jo. Ne, to je legrace, ne, já mu chráním zdraví. Jo, no, je možný, že budeš pořád na terase, no, ale tak co se dá dělat? Že? V letě to je dobrý, no. V letě to jde, no. V zimě ne, je to dobrý, hoř. to už. A Jitka má taky nějaký zlozvyk, prosím tě? Zlozvyk má. Jo? Chronicky pořádná a furt uklízí. A já nejsem bordelář, tak já vždycky něco udělám jako bordel, aby měla jako koníčka, no radost, no. Aby vůbec měla co dělat. No, právě. No to chápu. On vysype drobky do toho hrách a já přebírám a jsem spokojená, no. Taková popelka, no. A ona takhle uklízí, pořád to je znervozňující trošku. To je strašný. Furt, asi mě mejdlo před mytím, no. To je, to je špatný, no. Nebo je to trošku zátěž taková, že pak člověk už na to taky myslí, že jo, ten druhej, i když nechce, tak se na to soustředí, aby nebyla podrážděná, že tamhle jsou drobečky nebo něco. On má všude drobky. No já jim ke všemu pečivo, no. Ale drobky, já mám taky drobky a ženy jsou nějak alergický na drobky. Já jsem to znám. Ivanka i říká, že to je prý takový stařecký, ty drobky. Je to pravda. A co vy na to? Já říkám, já řešu chleba, že to tady lítá. No to má přesně. No. Já uklidím tamto z kuchyni a řeknu, ježiš, to je krásně uklidit. Jo, vy to jako mladiství uklidíte a my to stařecky zbordelí. A on to takhle, my tam řeže, přesně to lítá přesně z toho. No. A pak si jako sedne ke stolu a takhle jí. A takže to lítá na stůl a pod ten dobře, stůl. Dobře, a tak co máme dělat? Krájet opatrně? Ne, Pavel říkal... A nebo jíst ve vaně. Pavel říkal, že když to uklidím, takže on tam dá tu pásku, že za tu se nesmí. No ne, ale k čemu je ten pořádek? No mně se to líbí. Ale k čemu to je? Důležité je vztah, ne pořádek. No i ve vztahu máme pořádek. No dobře, já vím, tak ten nesmí nic. A... ještě dělá drobečky, tak až přestane dělat drobečky, tak to bude ideální, ale jako důležité je vztah a ne pár drobečků. Ne, tak jako... Se to jednou za týden může nějak vysmejčit. Ale teď jo, tak to je... A nebo si můžete někoho pozvat, kdo vám uklízí. A teď taky máme paní, která přijde. No ta uklízí po ní ještě, no. Jo, po ní. No, jo. Ne, já uklízím po té paní. No tak to říká, no. To jsou ty, co uklízejí, než ta paní přijde. Ano. Aby si nemyslela, že jsme bordeláři. Já jsem řekla, musím uklidit, protože zítra přijde dáma. A já řeknu, co by si o nás myslela. Takže tak vygruntuju koupelny, převlíknu postele, zametu, uvitřu podlahu, tohle, co by si o nás myslela. A ona potom uklidí a řeknu, tady to je krásný, ale mezi tím už Pavel stih drobit. Takže já už mám co dělat a už zase jedu prostě. A já naopak nám, když přijde ta paní, tak volá, pane Kraus, kde jste, pe mě v tom bordelu ani nemůže najít. Ne, tak my tak to trochu přeháníme. A já říkám, tady. Ráda vás vidím, já říkám, já vás taky, hlavně mě z toho dostaňte nějak. No, tak my taky umíme udělat čurbesne, že ne, jako.
Je, ale myslím si, že určitý jako vyšší nárok asi v sobě máte, aniž byste o tom věděla, že jo? To říkal teď jeden můj kamarád, říkal, vy ženy jste strašně náročné na sebe i na nás a proto jste o tolik dál než my, to říkal muž. Říkal, aha, co on dělá? kameraman, médium. No to oni jsou takhle zdevastovaný. No to já myslím, tak jako ženy jsou dál, ženy jsou v něčem dál, vody jak živa. Chlap neporodí, kdyby zešílel a tak dále, ale na druhou stranu. Dneska už porodí. No ne, dneska, že to spolu vyřídí, jako no. Ale, ne, ale já myslím, že to je vždycky zbytečný tohle rozmíchávat. Mě spíš zaujme vždycky, když ta žena vyjádří nějaký místní poznatek, že jo. Protože myslím si, že to tak je, že samozřejmě ta naše historie je jiná než ty západní společnosti. No a tak o čem je tady srdce Evropy? To jsem se ani nepodíval. Na to tohle je. Jsem se podíval. Mm-hmm. Do teorie podivnosti a srdce Evropy? Srdce Evropy, tak ten řízek napoví trošku. Vlastně je to takový jako dvojhlas dvou vypravěček a jedna z nich je moje skutečná prababička. Aha, vaše skutečná prababička. Moje skutečná prababička, která na sklonku života napsala paměti, které jsou mimořádně kvalitní, podle mého názoru. Jako... Abyste z nich mohla čerpat, že ona to zapsala, jo? Jo. Jo, ano, tak to je krásný. Zapsala moje babička, to potom přepsala z toho rukopisu na stroj, takže máme v rodině složku strojopisnou. To je krásný. A já jsem se tím probírala, pročítala a říkala jsem si, to nesmí zůstat u nás v šuplíku, to musí mezi lidi, takže jsem kolem toho napsala takovou omáčku. Aha, a kde to psala babička, prababička? Tak? Psala to u sebe doma ve Veselí nad Moravou, ona byla z moravského Slovácka původem. A tam je teď hodně autorek je vůbec z toho kraje té Moravy, všimla jste si toho? Tak. Tam je teď... Všude jsou. Tak Alena Monštajnová je z Valašského Meziříčí. No. Radka Třeštíková je z Veselí. No ne, jako tak jednak máme úrodu těch ženských autorek úspěšných, mezi který patříte. A některý, nebo několik jejich z té Moravy, ať už severní nebo jižní, tak ta... To je pravda, ještě severní Morava, ano. No, zatímco chlapi nějak zůstávají vzadu a o Praze ani nemluvím teda. Jak já se jsem vám z Prahy. V Praze? Vy jste z Prahy? Já jsem z Prahy. Vy jste se narodila v Praze? Já jsem se narodila v Plzni, ale nežila jsem tam jenom jako kojenec. Jenom jako kojenec? Takže co jsem rozumbrala, tak jsem žila v Praze a jezdila jsem do restaurací. A... Děkuju pěkně. Děkuju. Máš úplně jiný výraz, než když jsi přišel. Ale... No jo. Je to hezký. Vypadáš jako rozjařený malý dítě, no. Ale tak mě řekněte, mě to zaujalo, Pavlo, ta výhrada vůči těm mužům, samozřejmě od ženy je to vždycky trošku kvalifikovanější, než co si chlapi myslí sami o sobě, že jo. Tak vy jsem si všiml, někde říkáte, že vyžadujete hlavně, aby byl pevnej ten chlap takový. Na dotaz, ale já o tom fakt nějak nepřemýšlím ne, aktivně, no. Prostě ne. Jako buď a nebo, že jo. Buď jo, nebo ne, no. Nebo ne, no. A tak určitý ale nárok... Ale pevnost je hezká jako vlastnost, no. Je, ale myslím si, že určitý jako vyšší nárok asi v sobě máte, aniž byste o tom věděla, že jo. To říkal teď jeden můj kamarád, říkal, vy ženy jste strašně náročné na sebe i na nás a proto jste o tolik dál než my, to říkal muž. Říkal, aha, co on dělá? kameraman, médium. No to oni jsou takhle zdevastovaný. To já myslím, tak jako ženy jsou dál, ženy jsou v něčem dál, vody jak živa. Chlap neporodí, kdyby zešílel a tak dále, ale na druhou stranu. Dneska už porodí. No ne, dneska, že to spolu vyřídí, jako no. Ale, ne, ale já myslím, že to je vždycky zbytečný tohle rozmíchávat. Mě spíš zaujme vždycky, když ta žena vyjádří nějaký místní poznatek, že jo. Protože myslím si, že to tak je, že samozřejmě ta naše historie je jiná než ty západní společnosti. No a tak o čem je tady srdce Evropy? To jsem se ani nepodíval. Na tohle jsem se podíval. Do teorie podivnosti a srdce Evropy. Srdce Evropy, tak ten řízek napoví trošku. Vlastně je to takový jako dvojhlas dvou vypravěček a jedna z nich je moje skutečná prababička. Aha. Vaše skutečná prababička. Moje skutečná prababička, která na sklonku života napsala paměti, které jsou mimořádně kvalitní, podle mého názoru. Jako... Abyste z nich mohla čerpat, že ona to zapsala, jo? Jo, ano. Tak to je krásný. Ano, zapsala moje babička, to potom přepsala z toho rukopisu na stroj, takže máme v rodině složku strojopisnou. To je krásný. A já jsem se tím probírala, pročítala a říkala jsem si, to nesmí zůstat u nás v šuplíku, to musí mezi lidi, takže jsem kolem toho napsala takovou omáčku. Aha. A kde to psala babička, prababička? Tak? Psala to u sebe doma ve Veselí nad Moravou. Ona byla z moravského Slovácka původem. A tam je teď hodně autorek je vůbec z toho kraje té Moravy. Všimla jste si toho? Tak
Tam je teď... Všude jsou. Tak Alena Monštajnová je z Valašského Mezříčí. No. Radka Třeštíková je z Veselí. No ne, jako tak jednak máme úradu těch ženských autorek úspěšných, mezi který patříte, a některý, nebo několik jejich z té Moravy, ať už severní nebo jižní, tak ta... To je pravda, ještě severní Morava, ano. No, zatímco chlapi nějak zůstávají vzadu a o Praze ani nemluvím teda. Jak se vám líbí v Praze? Vy jste z Prahy? Já jsem z Prahy. Vy jste se narodila v Praze? Já jsem se narodila v Plzni, ale nežila jsem tam jenom jako kojenec. Jenom jako kojené? Takže co jsem rozumbrala, tak jsem žila v Praze a jezdila jsem do restaurací. A... Děkuji pěkně. Děkuji. Máš úplně jiný výraz, než jsi přišel. Ale... No jo. To se v pět ráno probudil a řekl, na mě jak někdo přiladil televizi, Já myslím, že jo, no, že jsi moc nevěděl rady. Ale a jste moderovala, no tak vy byste mohla dělat všechno možné, tak je trošku škoda, že jenom píšete, ne? No, tak já, až mě to nepůjde, tak zase začnu. To se bude no, něco no, to, jo. No. A teď si chcete užít tu koncentraci na to psaní. No. A ono to právě sežere spoustu času. To jo. Nejenom ta koncentrace, ale potom ta publicita, no. No tak jednak předtím, pak to psaní, že jo, tam ten výzkum takový předtím, pak to psaní a pak ještě tyhle ty... Pak ty obíhačky, no. Ty obíhačky. No tak musíte taky po vzoru tady Pavla vysílat sama z domova, natočit si svoje YouTube. No, všechno tohle, no, musím. No. Možná, Pavle, by si mohl odevřít noční studio u vás v baráku, že kdokoliv vám přijde, může v noci vysílat od tebe. Že ty dobrý nápad, dobrý nápad. No. Tohle je pro mě. Ano, to je vaše. Děkuju. Na vaše zdraví. No. Ať se vám daří. Děkuji. Jenom mě tak zaráží, že jste si tak spokojeně sama se sebou trošku. No a tak je to vaše věc. Musím být trochu tajuplná. No tajuplná. To jako malinko divný, ale dobře. To je moje živnost, podivnost. Já vím, no a jste vybíravá, že jo? No, tak umíte si taky, jak si to říct, upřímně sobě? Ano. Jo. Já celkem se znám. Jo. No. A co byste řekla, že je na vás nejhezčí? Skromnost. Jo. No. Já taky skromnost. No, jo. Tak říkám, no, tak my jsme tady takový skromný, jako schromážděníčko. Ano. Pokorný, skromný. Akorát máme rádi drahé věci, no. No. A taková chybka nějaká máte nějak, nebo víte o něčem drobným? Nevybavuje se, já to znám. Člověk také neví, no, když se na to nesoustředí, tak vůbec. Neumím říkat ne. Neumíte říkat ne? Opravdu? V jakém kontextu? Když po mně třeba chce někdo nějakou práci a třeba zadarmo, tak já strašně... Je mi těžko jako říkat, víš, já nemám čas, jsem unavená a pak vždycky řeknu tak jo, budu to mít rychlejš udělaný, než bych se vymlouvala a pak jsem z toho unavená, no. No tak pozor, ale oni v Česku to lidi umějí velmi dobře říkat po práci zadarmo. Mm-hmm. Oni to umějí říct tak, že až na konci zjistíte, že to je zadarmo. Ano. A do té doby to vypadá jako strašně humánní a lidská pomoc. Ano. Často mluví o pomáhání. Kdybyste nám pomohla, nebo kdybys nám pomohla, byli bychom... A na konci, jak si vyšumí do éteru taková drobnost, že vůbec za to nejsou peníze, že jde o brigádu vlastně. Ale to je taková místní zdatnost. Jo, To jste zažila? Velmi, no. A já jsem to zažil shodou okolností z knihkupectví. Že mě říkali, jestli bych jim nepomohl otevřít knihkupectví. Já jsem říkal, vy jako nemáte klíče, nebo... Ne, že bych tam přišel, jako. Já jsem říkal, aha, a proč, to je nějaká charita? Oni říkali, ne, on Jarda odvírá, jako, knihkupectví. Já říkám, dobře, ale proč to má, to je nějak pro děti, knihkupectví. Já jsem chtěl vidět ten důvod, ve mně bylo jasný, že mám přijít zdarma odevřít knihkupectví. A oni pořád mluví o charitě a tak dále, a pak se ukázalo, že není o charitě, že to je tak o tom, kdybych ráno neměl kam jít, jako. Tak to jste zažila? Taky no. Velmi podobný. No ale tak teďko, byla jste už na nějakých besedách taky a čtení? Byla jsem, no. Tak to bylo hlavně ještě před covidem, že jo? To jsem objížděla republiku. No jo, pak to asi online leda. Pak to bylo online, no, ale to se to zase navázalo teda. Navázalo. A děláte autorský čtení taky? Jo, no, to jsou tak, většinou jsou to spíš besedy než autorský čtení, jo. No. No a vy, když jste dělala v tom rozhlase, tak tomu máte vztah trochu k tomu čtení, ne? Jo, no, tak... Já jsem na to citlivý, na to autorský problém. Čtení. Problém, tak
no, já mám průpravu z dysmaňáku jako dítě, takže snad to může být to nejhorší, ale že čtete s výrazným přednesem. To zas ne, to zas já jsem zase jako zapomněla za ty léta a nebyla jsem nikdy talentovaná, takže... No tak to je dobrý, jako to vypadá nadějně. Vyslovovat třeba, nebo jako umluvit tu místnost, to dovedu, no. Ne, já to mám rád, když to někdo, když je to tak jako rovně jenom trochu... Ornes to uměl dobře. A je tady pár lidí, kteří to dobře umějí, a třeba Honza Vlasák tady byl nám, že mě to fascinuje. Ale jakmile mi to tam rozehraju, tak já to hned vypnu. To já bych neuměla. Ani. No a nejhorší je, když to se dramatizuje. To znáte takový to, jak oni to zdramatizují, kousek z té knížky. Jakože to, co vy jste napsala, oni to zdramatizují. Jako ne audioknihu, jako nějaký scénický čtení. No, vyprávějí nebo... třeba, budou mluvit o Pavlě Horákový, mm-hmm. o jejich knížce Teorie mm-hmm. podivnosti, a řeknu, že tam zajímavý kousek, a najednou kousek zdramatizujou. Tak to asi neznám. No to je dílo. Mm. Tak toho já nemůžu vůbec. Najednou, jakože popisuje moc hezky návštěvu u dědečka, najednou je tuk, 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 ahoj dědečku, a teď jako zahrajou tu návštěvu toho dědečka. Aha, ne, tak to neznám. No, a mě to vždycky hrozně vyruší. Dám si na to pozor. No. Ale já mám rád, že to je právě takový neumělý, jak říkáte, že nedobře vyslovujete a tak. To mám rád? Já vyslovuju snad dobře, ne? Vy jste říkala, že ne? Nehraju, ale jako snad... A říkala jste, že nemáte dobrou výslovnost toho dysmaňáku? Že nemám talent, jsem říkala. Říkala jste talent a že nemáte dobrou výslovnost a tak. Tak dobře, dobře. Já jsem skromná. Ono těch nedostatků budete mít víc, milá drahá. No... Vy si říkáte, co chcete, bez ohledu na to, co říkáte potom. Trošku nevšimla jste si toho? Někdy se vám to stane, ne? Je to možný, už taky nejsem nejmladší, takže no. Jako zapomínám. No, Jitka se otočila takovým nahněvaným pohledem, no, ale to nevadí. Ne, ale tak tohle je ohromný úspěch, tomu gratuluju. Ono no, se tomu to také... znělo jako Orlič, jako... Ne. Osič Orange. Ano. To je Osič Orange. Ano. Padá to jak vrba. To je možný obzvlášť, když ho máte vzhůru nohama. Má být takhle, jo? Vy jste takový puntičkář ještě nám. A kde rád ponižujete lidi, co neměli dlouho. Si taky udělejte talk show. A z čeho je ta umělá ta? Z umělých vláken. Z umělých vláken? Ano. Zkuste se mě zeptat, co je ta srst na ty... Na to je jediný, co mě nezajímá. Můžu vám něco říct? Zkuste to. To je jediný, co bych nechtěl vědět, z čeho to je. Ale... Je to teda hebonky. Že asi myslím. Je to hebonky. Navíc to bylo ještě to... víc chlupatý. Bylo to ještě. Ano. A bude to ze zvířátka. Ano. A proto bych to nechtěl vědět. A tady je to z toho samého zvířátka. Mm. To bude nějaká veverka taková, ne? Skoro jste to trefil. No, veverky to je moje. Jo. No, tak z čeho to je? Ze dřeva. Tohle. Jo to. Teď jste mě dostal, pane Kraus. Když jste zmínil to americký zvířátko, tak normálně se to dělá z bobra amerického. Z bobra, ale amerického. Amerického, ale já bych si pro něj jel. Nebo když jsem byl v Americe, tak jsem po bobrovi netoušil. Ale tady v Čechách je velmi podobné zvíře a jmenuje se to nutrie. Nutrie. A úplně, je to stejně vodní jo, zvíře, tak, jak já na to sahal vůl, no. Tak to je roztomilá nutrika, no. Já myslel, že ho zkusíte uhodnout, z jakého zvířátka. To zvířátko, no. A to bude nějaký americký. No. Ale Osič Orange, tak to bude... Vy víte, že Osič Orange je nejvíce vyskytující se. Ne, ale tohle je vzácnost, tak tohle bude zase nějaká vzácnost americká, ne? Jakej skunk nebo tak. Ono vám to smrdí? Už jste se ptali, jestli mě to smrdí. Ano. Na... Že jste definovala skunka. A vám smrdí skunk? No mě osobně ano. Jo. Já měl sice skunk, jsem se s ním v životě nepotkal. Já taky ale... ne. No. Já vím, že smrdí tchoře, já nevěděl, on smrdí skunk. Ani tchoře jsem nepotkal. Já myslel, že skunk je jako hajzl, jako bezcharakterní, ale že smrdí jsem nevěděl. Nevím, i tento luk má charakter, takzvaně. Přestože je primitivní.
No, hebonka. Mohla být taky kočička, ale na kočičku je to moc jemně. A tady je to z toho samého zvířátka. No, tak dobře. To je taky součást nějaký soutěže westernový? Ano, dělají se hobby soutěže v lukostřelbě a ty soutěže můžou být různého charakteru. No dobře, a tahle ta je nejblíž čemu? Tohle je nejblíže hobby. Hobby? V profesionální úrovni teda. Jako. Jo, To znamená, vy si tam dáte šíp, zamíříte a trefíte to jabko, když to dobře dopadne. Já zkusím nejdřív napnout teda ten luk, aby byl v napnutém stavu a pak to udělám v tom pořadí, jak jste říkal. Jo, No tak to by bylo dobrý. Já bych stejně pro jistotu kapela, ať se stáhne trošku doprava. A kameraman taky by měl být trošku, abyste tam měl případný rozptyl na malej kiksík. Jak moc malej? O 2 metry do každé strany, no. Jo. No, aby jsme tady nevynášeli někoho s šípem v obličeji, hele, zraněnýho kvůli tomu. Můžu z vlastní zkušenosti říct, že největší úspěch má vždycky, když to schytá ta figurína. Když to schytá ta figurína, no, o tom nepochybuju. Ale jak je vidět to, jak to popisujete, není to tak vždycky, že jo? No, vždycky ne. No, někdy to letí buch ví kam. Ten člověk si třeba už ani nemůže stěžovat pak, že jo? Což je výhoda, ne? No, ne, ale počkejte, a vy si určíte z jaký vzdálenosti? Nebo vám to můžu určit já? No, pane Zobl... Tady je všecko možný, zkuste mi to určit vy. No, pane Zobl, čím dál, tím líp. Že jo? Jako myslím s tou vzdáleností. Jasně. Jak je, jako, jakou máte maximálku? 90 metrů. Vám doletí 90 metrů? I 150. A máte tady takový šípy, jo? Ukažte ty šípy. Vám nebo na diváku? Ne, já je ukážu divákům. Oni jsou všechny stejný. To si děláte sám? Ano. To vždycky tyhle ty ručištníci si dělají sami. A to normálně kupuju. A no tak tohle je zabiják. To je terčový hrot. No to vím, že to je terčový hrot. Ale vy nejste terč, ne? No zatím ne, ale kdyby se něco stalo, ježišmarja. Teď vám ukážu. Jestli kromě té vzdálenosti, abych teda ještě, jestli můžu... No. Abyste určil, odkud kam se bude střílet, abyste nebyl terčem, čirou náhodou. Jste myslel, že byste si tam dal figurín a střílel vodní na druhou stranu? Já nevím, vy jste říkal, že mi určíte vzdálenost. Tak... Pak jste si tam myslel, že byste si pohladil jablíčka a pak šel střílet? Ne, tam, prosím, pane Zobl, kdybyste tam? To... No. A druhá věc, že můžu vám ukázat, jak se to dává do té tetivy tohle. Tady máte takový zoubek. Já kdysi, když jsem byl dítě a vy jste byl... Dítě, byl batolít. Ne, vy když jste byl dítě školou povinné, tak jste hrál v nějakém filmu, kde se jezdilo na koních. No. Byli jste asi 3 kluci tam. A já si za boha nemůžu vzpomenout. Bylo několik filmů, já jsem prožil dětství na koních v podstatě. Bylo to na Žižkově válečný boze, Lišáci, Mišáci. Lišáci, Mišáci to byli. Úžasný film. Na koních, no. Tak půjdeme na luk. Jo. Prosím vás, a vy tam uhněte, jo, protože... Kdy se naposled střílel z luku? To myslíte vážně? No. Fakt to chcete jo, vy máte tady zase chránič takhle, jo. A tady máte něco taky? Ne. Tak dobře. Vy jste střílel naposledy z luku? No, vy střílíte každou chvíli, ne? Předposlední střílení bylo ve čtvrtek. Tak to je dobrý. Tak. Měl bych jeden skvělý vtip. Jo, my už tady máme něco za sebou, ale... Můžeme si dát dobrý, tak odejte. Ale trošku do lidí, no. Baví se 3 lukostřelby střelbou na nějaký takovejhle podobný cíl. Většinou to bývá teda jablko na hlavě. Já jsem ho teda před vystoupením tady snět, protože jsem měl hlad. A ty lukostřelci střílí, první střílí, trefí a říká I am Robin Hood. Druhý střílí, trefí a říká I am Willem Tell. Třetí střílí a říká I'm sorry. Jsme vás tady blbě slyšeli, no to nevadí, my si to pak pustíme v telce.